Tak si vem. Na okýnku, na okýnku. Tady nejsou, tady na stole. No, tak jim řeknu. Chceš no, potřebujete ale lžičky, víš? Můžu mlíko? Kdo to chtěl žičky? Tady jsou. Tam. Teď ti tam dal Fanda. Tak, no dej si to teď. Na, sedím se tam. Kde sedíme? Víte, tam sedíme my, tam sedíme já. Kde sedíme my? Kolik vás je? Tady to máte. Aha, tak to máte ty mojí. To tady je začátku. Tak Matěj, co chceš, Fanda? Tak pojď. No pojď. Thank you.